Do práce chodím velmi brzy, je totiž čas na přípravu pracovního dne a vyřízení pošty. Na desítky mailů se snažím co nejdříve odpovědět. Při práci primátora je také důležitá komunikace s lidmi. Dozvím se, co je pálí, ale také si nechám poradit, či se inspirovat jejich podněty. Díky tomu je práce primátora tak rozmanitá, protože se při ní řeší desítky velkých a stovky malých problémů. Mezi ty velké patří také volný čas chomutovanů. Moderní sportoviště využijí vaše děti ve školách, ale také vy k aktivnímu odpočinku. Abyste měli co nejvíce možností, přeměnili jsme bývalý areál ploché dráhy na multifunkční zařízení pro děti, seniory a maminky z kočárky. Ty určitě ocení nově budované rodinné centrum Rozmarín v městském parku. Možná to nevíte, jeho provoz Chomutov uhradí z peněz, které získalo za první místo v soutěži Město přátelské rodině. Cenu jsme získali i proto, že máme v mateřinkách místa pro děti mladší 3 let. Pomáháme tím maminkám, aby se po mateřské mohly vrátit do zaměstnání. Město přátelské rodině je prestižní cena. Aby se Chomutov mohl touto cenou pyšnit i nadále, chci prosadit příspěvky na kroužky a sport pro vaše děti, protože kdo si hraje, nezlobí. Naopak těm, kteří zlobí, se chceme podívat na zoubek. Ve městě už brzy přibude 40 nových kamer. Ty uvidí vandaly, zlodějíčky, ale i partičky, které ruší noční klid. Kamery vše nevyřeší. Ještě více vám bude pomáhat záchranný kruh i projekt Váš strážník. Vám i SVJčkům. S těmi jsme spolupracovali na projektu Sídliště místo pro život. Zatímco vy jste získali peníze na nové fasády, výtahy a elektroinstalace, město získalo peníze na stovky metrů nových chodníků, desítky parkovacích míst a nové zastávky a také na nová hřiště pro děti a seniory. Projektový tým, který vedu, je úspěšný v získávání dotací. I proto tak výrazně měníme tvář našich sídlišť a 4 školy získaly nový kabát. Zanedlouho se začne bourat střední část kasu. Zmizí tuny betonu, které nahradí postupně zeleň. Opravuje se i v jiných částech města. Po rekonstrukci jsou Kostnická, Mostecká a Beethovenova. I přes rozsáhlé investice je hospodaření města vyrovnané a bez dluhu. Je to i proto, že peníze nekončí v černých dírách, ale u vás. Třeba v polovičních poplatcích za odpady. A co jako tečku? Mám rád sport, tak bude sportovní. Chomutov kandiduje na Evropské město sportu 2016. Možná mu k tomu pomohou nová sportoviště, ale bez koho se to neobejde, jste vy, amatérští a profesionální sportovci, žáci a trenéři v klubech. Prošli jste se mnou velkou část města, viděli několik střípků z práce primátora a také možná poznali, že platí, že za vše může primátor. Pokud vám není, tak jako mě osud našeho města lhostejný, prosím, jděte k volbám a vyjádřete svůj názor.